Tak já vás zdravím k vašim obrazovkám, tabletům, mobilům, nebo z čeho nás sledujete. Já jsem se tady pořídil aspoň dva diváky, protože já vím, že vás tam je hodně, ale přeci jenom mi přišlo, že se tady nechci cítit úplně sám. Já budu dneska povídat o něčem, co si myslím, že všichni znáte, akorát na to bude pohlížet jinak ten, kdo bydlí ve městě a ten, kdo někde na vsi nebo někde u lesa. Tak jenom tak pro orientaci, kdo bydlí ve městě? Je vás dost. A teď zvedne ruku ten, kdo bydlí na vesnici. Tak vy na to možná dneska budete o něco líp, ale jdeme na to. Tohle, co máme tady na těch obrázcích, tak to je samozřejmě hvězdárna, to víte dobře, která má na sobě nebo v sobě kopule. A v té kopuli je vždycky nějaký dalekohled a pozorujeme vesmír. Co má, myslíte, hvězdárna a sova společného? Co hvězdárna i sova potřebují? Necháme chvilku. Tak, a já si myslím, že už jsem to slyšel. Potřebují tmu. Sova žije v noci. Hvězdárna nebo hvězdáři, astronomové pozorují v noci. Dívají se na oblohu, na mléčnou dráhu, na hvězdy. A ty vidíme opravdu jenom za tmy. Ve dne je nevidíme, jsou přesvícené sluncem, ale pokud máme kolem sebe hodně světla i v noci, tak je vlastně přesvítíme. A když si vezmeme na pomoc dalekohled, tak dalekohled tím, že zvětšuje, tak nás vlastně jakoby přiblíží do vesmíru a my se můžeme dívat ve zvětšení dalekohledu na objekty, které bychom očima neviděli. Respektive tu mlhovinu v Orionu bychom očima viděli jako mlhavý obláček v souhvězdí Oriona, které je zimním souhvězdím. A díváme se tak na porodnici. Pravda, nerodí se tam miminka, ale rodí se tam hvězdy. Takže takhle nějak vypadala část vesmíru, kde je naše Země a kde je dneska naše sluneční soustava před zhruba 5 miliardami roku. Můžeme se podívat třeba na galaxii v Andromedě, označenou katalogovým číslem M31. A tohle všechno je dohromady několik set miliard hvězd pohromadě. Galaxie v Andromedě je hodně podobná té naší galaxii a mimochodem naše galaxie, tahle galaxie se k sobě přibližují. Každou sekundu, 21, 22, každou sekundu o 350 kilometrů. Takže jednou, ale bude to až za miliardy roků, se opravdu potkáme. Nebo se můžeme dívat na komety. Komety jsou takové ledové, špinavé, sněhové koule. To jádro komety může být třeba 5 kilometrů, taky 30 kilometrů nebo 10 kilometrů. A když se přiblíží ke Slunci, tak se za nimi táhne pohon, neboli ocas komety. On je velice řídký, kdybyste mohli dýchat ve vzduchoprázdnu a pozbírat ten materiál toho celého pohonu, tak bude mít 200 kg, naložíte ho do osobního auta, do kufru a odjedete. Ale může být dlouhý třeba od Slunce k Zemi. No ale už je tady zase ta sova, tak co ona vlastně chce? Ona chce tu tmu. Ale ona přidává ještě jednu otázku. Budou mi číst? Je to samozřejmost? Je tma dneska samozřejmost? No a na to jsme se prosím zeptali pana detektiva. Domluvili jsme se s detektivem Temnorádem, že nám zjistí, jak to vlastně s touto je, jestli opravdu je, kde je, jestli nikdo nepoškozuje, tak jdeme na to. Detektiv Temnorád začal za dne. Dojel do Jizerských hor, do osady Jizerka a podíval se před česko-polskou hranicí na tuhle upolínovou louku. Upolíny jsou takovéhle krásné žluté kytky, jsou chráněné státem a rostou na té jezerce. A říkal, no tak dobrý, tak všecko souhlasí, je tady modrá obloha, svítí slunce, máme světlo, tak jak to má být a rostou tady vzácné květiny. Počkal do západu slunce, protože až slunce zapadne, tak má být co? Má být přeci tma. Tak myslel, že to bude vypadat takhle. No ale ono to vypadalo takhle, protože my si ve městech svítíme.
A svítíme si prakticky ve všech městech. Tady jsme ve Spojených státech amerických, ale můžeme přejet do Karviné třeba a můžeme se posunout třeba do Moskvy. A musíme teda ale přiznat, že to osvětlené město je hezký, co? Je to pěkný, památky jsou nasvětlené, jenomže když se podíváme, kolik světla tady jde nahoru zbytečně, nebo kolik světla jde tady do té řeky, tak to má dva důsledky. Jednak my, lidé, máme ve městě za 2 minuty 10 večer světlo skoro jak v poledne, protože nám tam svítí lampy, které nám tam svítit nemají. A příroda, zvířata z toho taky nejsou zrovna veselá, protože jim to samozřejmě podobně jako lidem narušuje jejich život, toho střídání světla ve dne a tmy v noci. No ale pak jsme vyslali detektiva Temnoráda pod oblohu a on zjistil, že nevidí tolik hvězd, jako kdysi viděli lidi. Možná tady někdo uvidí velký vůz a tím pádem polárku, když pětkrát protáhneme zadní kola velkého vozu. Ale těch hvězd je tam jenom několik desítek, ale mají tam být 3 000. Kdyby byla úplná tma, tak by měly být vidět pouhým okem 3 000 hvězd. Může za to světlo, které my vlastně svítíme z krajiny. Čili takhle vypadá noční krajina, když jsme někde poblíž měst nebo vesnic, které hodně svítí. No ale detektiv zjistil, že jsou ještě pořád místa na Zemi, kde je vidět vesmír, kde je vidět tmavá obloha, kde je vidět ten pás Mléčné dráhy. Dojel na Kanárské ostrovy. Kdo máte Kanárka doma? Schválně. Ne, Andulka se nepočítá. Kanáry? Já ne, já se nehlásím, já mám kočku. Tak pár vás je. Takže Kanárské ostrovy uprostřed oceánu, jinak španělské území, tak mají vysoko v horách, dokonce hvězdárny, a odtamtud je vidět krásně Mléčná dráha, ale ten, kdo se tam jede jenom vykoupat a jede tam na dovolenou a zůstane někde u toho oceánu, kde jsou ty hotely a restaurace a lunaparky, tak ten vlastně tu oblohu nevidí, protože tady je to světlo, které se lidi připravují a vyrábějí. Takže je jasné, že když budeme někde ve městě, že uvidíme oblohu hodně světlou. Kdežto když budeme někde v horách, tak ta obloha bude ještě přeci jenom tmavá. No a my jsme vyslali detektiva, aby zjistil, kdo nebo co za to může. Kde se to světlo bere? Jak je možné, že nevidíme hvězdy? Tak zaprvé zjistil, že svítíme na hodně velkou část oblohy. Místo, abychom posvítili jenom na tu stavbu, tak svítíme vlastně i hvězdám, proti hvězdám směrem do oblohy. Zjistil, že osvětlujeme reklamy, osvětlujeme mosty a svítíme vlastně na hvězdy a my pak vidíme zpátky naše světlo, ne světlo těch hvězd. Zjistil, že používáme světlo jako reklamu. Zjistil, že jedna špatně nainstalovaná lampa může svítit někomu třeba do ložnice. Zjistil, že spousta světla uniká z takovýchhle střech, které jsou průsvitné. Buď to jsou skleněné budovy, nebo jsou to takováhle sportoviště, nafukovací haly. A zjistil, že někdy v parku svítíme tolik, že tam život vlastně už moc možný není a že svítíme lidem do oken místa, abychom svítili jenom na tu cestu, kudy lidi chodí. Taky zjistil, že jsou zloději. Takže jsou lidi a firmy, které osvětlují svůj sklad. Jenomže podívejte se, jak oni osvětlují. Oni svítí sice sem, ale svítí taky sem. A teď mi řekněte, už jste viděli někdy mimozemšťany, který přiletěli a chtěli nám něco ukrást? Já teda ne. No, možná teď poprvé, ale já myslím, že ta pravděpodobnost je dost malá, zvlášť když o žádném mimozemském životě do dneška ještě pořád nevíme. A nebo si svítíme do očí, osamňujeme se a pak vlastně špatně vidíme, že tady ve skutečnosti někdo stojí. Tady je silueta auta a tady, když já půjdu úplně blízko, tak tady trošičku vidím siluetu člověka. A co když je to zloděj? Tak já bych
neměl koukat do světla, já bych měl koukat na osvětlený chodník. Takže si představte, že se může stát, že i v noci budeme muset nosit tmavé brýle, protože nám něco svítí do očí, zrovna tak jako ve dne slunce. Tak, zpátky k detektivovi. Detektiv měl za úkol zjistit, jakým například živočichům to vadí, jestli vůbec nějakým. No a zjistil, že spousta druhů hmyzu, dokonce většina, je nočního. Je to noční živočich. To znamená, že mu vadí to, když v noci nemá tmu, když má víc světla. Pak tady máme tu sovu. Pak tady máme ježka. Určitě jste někdy slyšeli dupat ježka v noci. A kdo byl někdy u nějakého oceánu, tak zažil asi i mořskou želvu a její čerstvě vylíhnuté mláďátko se orientuje mimo jiné podle toho, kde je tma a kde je světlo a musí šupajtit co nejrychleji do oceánu, do vody. A pak to jsou netopíři. Netopíři jsou hodně závislí na tom, jestli už mají dostatek tmy, vylétají za soumraku a neměli by se pohybovat v prostředí, kde svítí spousta světel z našich lidských příbytků nebo třeba továren. Takže už je jasné z těch prvních výzkumů a nálezů detektiva Temnoráda, že postavit astronoma s dalekohledem doprostřed města nemá smysl, protože obloha tam není černá, obloha je tam oranžová, obloha je tam hodně světlá. Tak dobře, astronoma naložíme do auta, odvezeme ho někam, kde bude v horách a kde bude tma, ale co ta kytička? Kytky, jestli já si dobře pamatuju, tak nemají takový kořeny, že by se sebrali a odešli pryč. Takže kytka tam vyhyne, pokud nemá takové prostředí, které by jí střídalo denní světlo a noční tmu. A je jasné, že když se uvelebíte uprostřed města nebo na okraji města a budete chtít koukat na oblohu, tak těch hvězd mnoho neuvidíte. Takže detektiv vyrazil a začal zjišťovat, kde v České republice, protože myslím, že už tady všichni zjistí, že tady jsou hranice České republiky, kde v České republice je nejvíc světla v noci a kde je naopak největší tma. Tak to, co je červené až fialové, tak tam je největší, a teď už to zazní, světelné znečištění. Tady máme nejvíc světla. Víte, co to je za město? Jasně, je to hlavní město České republiky Praha. Co je tohle za město? Hlavní město Moravské, takže Brno. A pak je tady hodně červená oblast a to je kolem Ostravy. Takže Praha, Ostrava, Brno, taky tady najdeme Plzeň, ale pak tady najdeme modré části a tam je naopak největší tma. Kdybychom si vzali do ruky takovýhle měřící přístroj, teď tady naměřím nesmysl, protože tady máme opravdu hodně světla, ale tímhle přístrojem můžeme měřit, jaká je tma v tom kterém místě. Tak tady v těch modrých částech, tam by naměřil ty nejlepší hodnoty. To znamená ty nejvyšší hodnoty. A ne takovouhle malou. Takže na Šumavě, v Novohradských horách, ale taky třeba tadyhle v tomhle místě, které je mezi Plzní a Karlovými Vary, nebo aspoň trošku zelené je tady na Jizerských horách, tam Jizerská oblast tmavé oblohy, anebo tadyhle na česko-slovenských hranicích v Beskydech. Takže kdo bydlí v Beskydech, jste na tom dobře. Kdo bydlí v Jizerských horách, jste na tom dobře. Kdo bydlí na Šumavě, jste na tom nejlíp. Kdo bydlí v Praze, například já, tak jsme na tom vlastně špatně. Protože pro náš zdravý spánek bychom měli mít co nejvíce tmy. Nejenom pro pozorování oblohy. A když se teď podíváme na ten obrázek, tak se začne pohybovat. Začne se měnit. Protože tady je ukázáno, jak se v průběhu asi 8 let, od roku 1992 do roku 2010, a pokračuje to tak pořád, Evropa jenom rozsvěcí. Tady máme Českou republiku, tady máme Prahu, tady máme to Brno, tady máme Ostravu, tady je Plzeň. A
a světla jenom přibývá. Takže si nějakým způsobem musíme dát pozor. A já vám teď chci ukázat, a nevím, jestli jste si toho všimli, jeden dobrý příklad. Tady svítí od začátku. Tak schválně, kdo si toho všiml? No, byli takový, kdo si toho nevšiml? Přiznejte, taky takový byli. Svítí lampička, abych já viděl na tu desku stolu, kde mám položenou tušku, kde mám položený ten měřící přístroj. Ale zároveň vás ta lampička neobtěžovala. V momentě, kdybychom udělali něco podobného jako na tom předchozím obrázku, tak já teď taky vidím na ten stůl věc, kterou můžeme a dokonce musíme udělat. Musíme lampy sklopit. A my jsme požádali pana detektiva, aby nám zjistil, jestli se s tím něco dá dělat. Jestli to teda umíme, jestli to dokážeme. A dokážeme. Můžete to dokonce sami kontrolovat. Podívejte se nad lampu. Když budete nad lampou a budete se na ní dívat ze zhora, měli byste vidět osvětlený chodník a silnici, ale už byste neměli vidět tu samotnou lampu. Druhá věc, když pojedete vlakem nebo budete u nádraží, podívejte se, protože na železnici žádné světlo, kromě těch seřadovacích nádraží a těch obrovských reflektorů, ale to světlo, které svítí na koleje, tak žádné nesvítí směrem nahoru. Všechno svítí dolů. A když bude mlha, nemusíte mít žádný měřící přístroj, můžete si to vlastně zkontrolovat. Takže pojďte, uděláme takovou kontrolu, jestli byste dali dohromady, jak správně svítit. Tak, máme první obrázek, je správná odpověď obrázek vlevo nebo vpravo, když si chceme osvětlit naše osobní auto. Správná odpověď je vlevo. Svítit jenom na to auto a ne kolem. Další. Chceme si posvítit na dvorek, je správná odpověď vlevo anebo vpravo nějakou kulatou lampou. Tak, 3, 2, 1. Správná odpověď je svítit jenom tam, kam to potřebujeme, a ne nahoru. Teď máme otázku, když chceme osvětlit kostel, nebo věž, nebo památku. Jak to uděláme? Takhle? Nebo takhle? A pak dokonce v noci, když se na ten kostel nikdo nedívá, zhasneme. Tak pozor, je to tady. Rozhodně nesvítit přes, svítit jenom na tu památku a v noci, kdy to není potřeba, tak zhasnout. A ještě, když budeme chtít osvětlovat parkoviště, kde máme náklaďáky. Vlevo nebo vpravo, 3, 2, 1, teď správně je vlevo, zase jenom na to místo, kam je to potřeba. A teď se podíváme na druhou věc. Že máme svítit dolů, jenom na to místo, kam je potřeba, to už jsme si ukázali. Ale my bychom měli přemýšlet i nad tím, jakou barvou světla svítíme. Správná barva předtím, než půjdeme spát, je totiž tahle. Teple bílá nebo oranžová a ne modrá. A že světlo má různé barvy, si můžeme zkusit na téhle lampičce. Tohle je ta oranžová barva, kterou bychom měli používat před spaním. Protože my potřebujeme, aby se náš organismus připravil na to, že v noci bude vytvářet látku, které se říká melatonin. Ale pozor, máme i jiný druh světla, to je ten teple bílý, ten můžete používat třeba, když si potřebujete přisvítit ještě v 6 večer. A pak máme ještě jedno, které je hodně takové ostré bílé, a to můžeme používat ve dne nebo ještě brzo z večera, kdy se potřebujeme soustředit, kdy musíte mít správně úkoly, kdy nemáte dělat chyby. Protože tohle světlo nahrazuje sluneční světlo, obsahuje všechny vlnové délky, obsahuje všechno to, v čem svítí slunce. Ale jakmile slunce zapadne, tak bychom si pak už měli svítit něčím takovým, co nám nepoškodí naše zdraví. A jdeme dál. To samé platí vlastně i na ulici. To znamená, že na ulicích by se mělo svítit takovýmhle naoranžovým světlem, a ne tím namodralým, které přeci jenom poškozuje víc přírodu a také zvětšuje to, čemu se říká světelné znečištění. Takže závěrem potřebujeme tři věci. Svítit dolů, to jsme si tady ukazovali,
Máme tady tu lampičku, nemáme svítit takhle, ale máme svítit opravdu jenom dolů. Druhá věc, barva světla. Neměli bychom svítit takhle tím ostrým bílým v noci, když se šouráme na záchod. Měli bychom mít opravdu jenom na oranžovělé světlo. No a poslední pravidlo, tady ještě nezaznělo. Aspoň mě moje babička říkala, když jsme šli spát, říkala: Pavlíku, zhasni to světlo, protože světlo, které svítí celou noc a není potřeba, tak je úplně zbytečné. My tím ušetříme peníze, ale taky ochráníme přírodu kolem nás, ale také pohled na oblohu. Jenom když kolem nás zůstane zachráněná tma, tak se budeme moc dalekohledy dívat do vesmíru a uvidíme to, co chceme vidět. Když si budeme svítit kolem nás, tak takovéhle slabé objekty, které jsou daleko ve vesmíru, prostě pozorovat nebudeme moc. Takže já bych se vás chtěl zeptat. Myslíte, že to má nějaké řešení, že by se dala zachránit noc, že můžeme svítit tak, abychom si nepoškozovali noční životní prostředí? Tak, myslím, že se vás hlásí docela dost, tak nám s tím pomožte a pokud se budete chtít dozvědět víc, www.světelneznečištění.cz. A za to, že nám pomůžete uchránit tu tmu, tak vám našimi dalekohledy ukážeme co nejvíc vesmíru. Mějte se hezky.